Tak, ukážeme si důkaz věty, že součin dvou dolních trojúhelníkových matic dá ve výsledku matici dolní trojúhelníkovou. A zároveň, že na diagonále výslední matice je součin odpovídajících diagonálních prvků původních matic. Obdobné tvrzení pak se dá stejně ukázat i pro matice horní trojúhelníkový. Tak, takže předpokládejme, že provádíme násobení C, matice C se rovná A krát matice B. Přitom o té matici C teda zatím nevíme nic, jak vypadá, a matice A je dolní trojúhelníková, matice B je taky dolní trojúhelníková. Tak jenom si tady ukážem, no, si připomenem takovou věc, co platí pro trojúhelníkové matice. To sice, když si vezmu nějaký prvek A, I, J, kde I je index řádku, tak pro ten trojúhelník pod diagonálou platí, že index řádku je vždycky ostře větší než index sloupce. Nad diagonálou je index řádku ostře menší než index sloupce. A na diagonále se pochopitelně ty indexy rovnají. Tak z násobení matic víme, že pro I je tý prvek matice C platí, že se rovná sumě K jde od 1 do N a IK krát PK je. Tak a teď si tady ty matice nakreslíme schematicky, takže matice A krát matice B. Znázorníme si, kde mají ty nenulové prvky. Takže matice A, dejme tomu, že bude mít rozměry 6x6 třeba, takže 5x6. Takže její nenulové prvky budou vypadat takhle. Podobně matice B. 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. 1, 2, 1. Takže máme takhle jednu matici. Násobíme ji s druhou maticí. A když chceme spočítat, výsledkem bude teda matice C, která si myslím už úplně asi nevejde, nebo natěsno. Už tam nemám víc místa. Takže tenhle to bude matice C. Takhle si zobrazíme její diagonálu. A když budu chtít spočítat nějaký prvek nad diagonálou, třeba takovejhle, tak musím vzít teda druhý řádek matice A. Raz, dva, tři, čtyři. Raz, dva, tři, čtyři. Čtvrtý sloupeček matice B. Tak, takže tohle z toho odpovídá tomu AIK, tenhle řádek, tenhle sloupeček odpovídá tomu BKJ. Takže máme to takhle, že jo. Druhý řádek a raz, dva, tři, čtvrtý sloupeček. No, když si to teda nakreslíme stranou, tak tak to uděláme takhle, tak ten sloupeček vypadá tak, že tady má nulu, jednu, druhou,
třetí. A tady jsou pak ty nenulové prvky. Tři. Ten řádek druhý vypadá tak, že má jeden nulový prvek, druhý nenulový prvek. A tady jsou pak čtyři nuly. A teď, když to násobíme, ten řádek, tak se nám to páruje tímhle způsobem. Že? Takže ještě potřebuji udělat tuhle šipku a tuhle musím takhle překroutit. Tak, obecně ty nenulové prvky v řádku matice A jdou od prvního až do itýho, když jsme na itým řádku. A nenulové prvky ve sloupečku matice B, když jsme v jetým, tak jdou od jetýho až do ntýho. A tady si můžeme všimnout, že pokud je i ostře menší než je, tak tady budu mít menší počet nenulových prvků, než je tady těch nul. A po každý se mi nenulový prvek ze začátku řádku matice A vytluče s nějakou nulou ze začátku sloupečku matice B. A když tady mám potom nenulový prvky ze sloupečku matice B, tak ty se mi zase vytloukají s nulama na konci toho řádku A. Takže potom z toho plyne, že pokud i je ostře menší než je, tak ta suma k jde od 1 do n a ik bk je se rovná 0. Takže tím jsme dokázali, že pro všechny i ostře menší než je, což jak vidíme, to jsou právě to je ta část nad diagonálou, nám vychází to násobení nulový. No a zároveň se už snadno nahlídneme, že pokud i se bude rovnat j, to znamená, že bereme diagonální prvek, takže to je diagonální prvek, tak v tom řádku matice A budou nenulové prvky od jedničky do i, a tady budou nenulové prvky od i do n. Takže právě tady v tom sloupečku matice B budou od i do n. Takže se to protne právě pouze na té it pozici. A dostáváme, že CII se rovná AII krát BII. Což je tedy vše, co mělo být dokázáno. Tak, to je všechno.